Když se v Izraeli řekne Česká republika, každému se vybaví prezident Masaryk, česká puška a česká letadla. Jmenuji se Lukáš Přibyl a jsem ředitelem Českého centra v Tel Avivu. My se snažíme působit na co nejširším poli, takže děláme všechno od tance po film. Máme vlastní filmovou přehlídku, která právě skončila. Na to nám pravidelně chodí kolem 5-6 tisíc lidí, což na tak malou zemi je velký číslo. Vlastně jsme druhá největší zahraniční filmová přehlídka v Izraeli. V oblasti divadla se také snažíme působit. Tam je samozřejmě jazyková bariéra, takže se spíš zaměřujeme na neverbální věci nebo věci, které jsou na hranici tance a divadla. Pravidelně spolupracujeme s Mezinárodním loutkovým festivalem, který probíhá v Jeruzalémě. Pracujeme s těmi nejprestižnějšími institucemi od Habimy, což je vlastně místní národní divadlo, po Jeruzalémské divadlo, což je zase největší divadlo v Jeruzalémě a tak podobně. Takže i diváci nebo návštěvníci, kteří přicházejí, ví, že jdou na skutečně kvalitní věci, protože jinak by tady tyhle instituce s námi nespolupracovaly. Cokoliv dovést do Izraele je problematický, musí se dopravovat letadlem, bezpečnostní pravidla jsou přísná, takže se snažíme rozvíjet kontakty mezi českými a izraelskými umělci a snažit se o to, aby ty věci vznikaly přímo tam na místě a potom se daly překlopit třeba do České republiky nebo do třetích zemí.